Tak jo, je to tady další Pet Simulator 99 videjko, no a vy už určitě víte, co vás čeká a to je nový videjko z nových líků informací, spekulací ohledně sobotního Pet Simulator 99 updateu. Update nás bude čekat klasicky v sobotu 18.00 odpočet, už máme všude ve hře. No a samozřejmě za každý jeden rank dostanete jedno update hajbajíčko, tak nezapomeňte hned po updateu zapnout Pet Simulator. Pokud byste třeba nemohli hrát hned po updateu a nebo pokud byste chtěli hrát a vidět všechny novinky hned live, tak nezapomeňte dorazit na stream kick.com lomeno LP první od dole v popisku, kde budu update klasicky streamovat, tak jako vždycky. Natočíme tam videjko z updateu a řekneme si nějaký první poznatky, první líky, první takový pravdivý informace ohledně updateu, plus pak v dalších týdnech budou zase vycházet nějaký další videjka, jak třeba ten update co nejvíc využít, jak na něm vydělat nějaký gemy, jak získat nějaký pety a tak dále tak dále, tak jako vždycky co nejvíc pet Simulator 99 kontentů, no a co se týká updateu, tak update samozřejmě bude pokračování tady toho good versus evil světa, už pro vás mám nějaký informace, ale ještě předtím než se do informací pustíme, tak tak se musím pochlubit jedním dalším hečem, který se mi povedl a to je na účtě, který je asi úplně nejhorší z mých všech altů a padnou mi tady jeden huge event evening griffin no a tady ten griffin mi padl už z nějakých 3 miliony 730 tisíc pointů, takže máme dva event huge a ten jeden mi paradoxně padnou na mém nejhorším účtě, na ostatních účtech už otevírám 24.7 od updateu a zatím nic mi nepadlo bodů mám 45 milionů 200 000, schválně mi napište do komentářů, kolik máte vy. Doufám, že to bude stačit aspoň na tuto tisícovku, abych dostal dalšího huge za free. No a co se týká teda updateu, tak Big Games už přidali na svůj Twitter první příspěvek ohledně updateu a je tam napsáno The event continues, was your fate good or evil, show us your hedge points a v překladu to vlastně znamená, že event pokračuje a že jestli náš osud rozhodnu v dobro nebo ve zlo, to je narážka na to vajíčko, jak nás rozřadilo do toho eventu dobra nebo do toho eventu zla a taky, že jim máme ukázat, kolik máme právě těch hedge pointů, což jsou tady ty pointy na té tabuli. No a kromě toho, tak v tom příspěvku taky přidali Big Games dva nový enchanty, který nás budou čekat v updateu. No a je to taková evil knížka a taková good knížka. Moc mě nenapadá, co by tady ty dva enchanty mohly dělat, ale mám jeden takovej nápad a to je to, že tady ty dva enchanty by buď mohli dávat větší damage do uh, těch eventových breakables a nebo by tady ty enchanty mohly fungovat podobně jako hacker knížka, protože hacker knížka nám vlastně zvyšuje to, že nám uh, padají z těch hacker klíčů, když ničíme hacker breakables. No a já si myslím, že právě ta evil knížka a good knížka tak bude fungovat tak, že když ji budete mít equipnutou tak vám bude padat právě víc tady těch demon hornů a nebo když budete mít tu good knížku, tak vám bude padat víc těch pírek. Možná je to blbost, pokud máte nějaký nápad, co by to mohlo být, tak mi ho dejte vědět určitě, jdou do snažím se všechny komentáře číst, pokud to nejsou nějaký blbosti, tak i odpovídat, a nebo samozřejmě si můžete přijít pokecat, ještě jednou připomínám na Kiku, kde i můžete zadarmo za sledování získat body, koupit Robuxy, gemy, exkluzivky a tak dále. Právě teď, když koukáte tady na to videjko, tak dost pravděpodobně na Kiku streamu a vy se můžete připojit na mýho alta a co jste si koupili za body, tak si krásně ode mě tradenout. No a co se týká teda dalších líků, tak je líknutej další novej enchant a upřímně za tady ten leak nejsem moc rád, protože si myslím, že to bude nový enchant v Exclusive Shopu, dost možná přibyde tady k Superior Chess Mimice a nebo Superior Chess Mimika bude odstraněná a bude tady nový enchant, ten enchant vypadá takhle, nemáme zatím úplně název 100% tady to enchantu, ale když se podíváte na tu knížku, tak si myslím, že už je 100% to, že ta knížka bude nějakým způsobem spojená s Diamondama a za mě osobně to bude fungovat buď podobně jako diamond čestka, to znamená, že vám to bude spawnovat prostě něco, co vám dá diamondy a nebo to bude fungovat podobně jako třeba fortune, který vám přidává procentuální drop diamondů nebo prostě jako diamond knížka, tam nevím, jestli by to bylo úplně využitelný a nebo to bude fungovat tak, že vám to bude spawnovat nějaký balíček uh, s diamondama nebo těch balíčků s diamondama to bude spawnovat víc, podobně jako byl třeba enchant diamond bagmaster v pet simulatoru x -ku. já osobně za tady ten enchant nejsem vůbec rád, protože mi přijde, že teď konty ceny v pet simulatoru 99 jsou docela stabilizovaný když se podíváte prostě na ceny huge petů tak nějak extra nestoupají nějak extra neklesají, stoupají samozřejmě mě ceny těch dry hugeů, ale ty levný huge, který si můžou dovolit i free to play hráči, tak se tak nějak pořád udržou na stejné hodnotě. No a vy, tak když jste třeba free to play hráči nebo to nehráte tak často, tak můžete získat svýho huge, můžete si krásně získávat prostě svůj setup, můžete si vylepšovat, nestojí úplně tolik prostě piňaty a nestojí tolik enchanty a podobné věci. A je to celý takový, bych řekl, docela dost stabilizovaný teď ta ekonomika a bojím se, že přidají nějaký takový enchant, který bude OP a kde třeba přes noc nafarmíme 500 milionů díky těm dvou, třem enchantům, že to zase někdo bude zneužívat a že ta ekonomika půjde zase do kopru, protože teď sice dostáváme gemy z Exclusive dekerů, ale zase uh, nás stojí když prodáme něco ve stánku, těch věcí ve stánku se prodá fakt masakr a tím, že se prodávají ty věci ve stánkách, tak tím se vlastně ty nafarmený gemy uh, z té ekonomiky z toho oběhu stahujou. Navíc všichni teď farmí tady ten event, v tomhle eventu to udělali mega Trale, že tady nepadá moc itemů a nepadá tady moc diamondů, takže vy vlastně, abyste farmili diamondy a farmili itemy, tak uh, musíte do normálního světa, což se vám nevyplatí, protože teď je tady ten event skvělej, takže tohle udělali všechno chytře, všechno teď dělají pro to, aby tu ekonomiku dobře udrželi, uh, funguje to fakt dobře, uh, třeba teď koktejly jdou trošku na ceně, protože prostě těch koktejů padalo hodně a neměli už skoro žádnou hodnotu, prodávali se za 90, už jsou za 100 a prostě tak postupně růst různě ta ekonomika jako dětím životem, ale není to tak, že by to letělo všechno nahoru a že by prostě najednou byly hugeové za týden o 20 milionů dražší. Takže jsem trošku nešťastný z tady toho enchantu. Uvidíme, co to bude znamenat a uvidíme, jestli tady ten enchant ovlivní nějak extrémní ekonomiku, ale já doufám, že ne, že už se poučili Big Games hlavně z Diamond Mineu v Pet Simulatoru X, který podle mě znamenal konec Pet Simulatoru X a až potom z nás Vstupem Pet Simulátoru 99, tak teprve tu ekonomiku začaly stabilizovat v nový hře. Tak doufám, že nic takového nepodělají. Myslel jsem si osobně, že tady ten update nebude nějak extra velký, že prostě tady za dveřma uh, bude čestka a bude tam jedno vajíčko plus lokace na ničení a my budeme ničit tu čestku uh, plus právě to jedno vajíčko otevírat dokola, protože tam třeba bude větší šance na tady to evil huge. Každopádně opak je pravdou. Jsou liknutý tři nový evil vajíčka a jsou liknutý tři nový good vajíčka takže si myslím, že budou minimálně tři nové lokace. Máme jich i pár petů, zatím tam není žádný huge, tak uvidíme, jak to bude s hugema. Každopádně předpokládám, že budou nový nejlepší damage peti, takže pokud máte tady ty damage pety, máte tady ty demony, dark ordy a podobně, tak určitě doporučuji poprodávat před updatem, ať jste ready. A samozřejmě bych vám asi doporučil si před updatem nechat tady ty coiny. Evil versus Good, protože je dost velká pravděpodobnost, že budeme ty nové lokace a nový vajíčka otevírat s těma stejnými coinama, takže to si určitě nechte. Co se týká dalších změn, tak David dal na svůj Twitter takovou jednu změnu, která se týká klanu a to je to, že uh, vlastně majitelé klanu budou moct přesunout klan na některého ze členů klanu. To znamená, když já se třeba rozhodnu, že na někoho přesunu náš klan VLP, tak ho můžu přesunout, přesouvat se to bude 7 dní a během těch 7 dní já budu moct uh, kdykoliv ten přesun zrušit. Další, co by mělo být nový, tak je, že by tady měla být nějaká záložka Friends, nebo prostě někde by měl být Tab Friends. A vy, když na to kliknete, tak uvidíte v lidi, který máte přidaný na Robloxu, v jakých jsou klanech. To znamená, já tady třeba kliknu a uvidím prostě, v jakém klanu mám alty, uvidím, v jakém klanu je třeba někdo, koho mám přidanýho na Robloxu. To si myslím, že je docela taky dost zajímavá věc. Tohle to by bylo zatím všechno, co víme. Každopádně si myslím, že určitě ještě nějaké informace, líky a spekulace do updateu budou. Tak nezapojte skodrovat odběr, nezapojte skodrovat zvoneček, ani zde prošvinete. Hojte palec nahoru, mrkněte do popisku, kde máte všechny potřebné odkazy, merch, Instagram, Discord, ale taky třeba i odkaz na Ozu na Heureku, až budete cokoliv online nakupovat, tak mě můžete tak zdarma podpořit. Díky za to, že jste sledovali až sem, budu se na vás těšit do dalšího videjka, doražte na stream a mějte se krásně, čau čau.